Zdravím opět z Netáhlem v Americe. A jde se pokračovat v kampani? Jenom tady takhle čučknu. Nic. A teď se jde na tu poslední, ne už? Takže zase velká a jde se na to, já jsem ho zase nedal na to, aby na mě uměl, aby na mě val, nechci ukládat, si to ulož, no. Nechci čajno. Ty ještě, aby na mě mluvil rozsypanou rejší. The city center is the heart of the city, drawing people from many districts. For this reason, planning the border area was a special challenge. Many residents have contributed their ideas, but also contradictions. In the future, green spaces and redeveloped areas are to be created in this now somewhat dreary place, so that people will be happy to meet and spend time here again. I'm confident that your team is up to the task. Ano, přesně tak, můj tým. Já a mé druhé já ti ukážem, jaký jsme borci. Tak. Vyrovnejte oblast. Jo, tady to chceš vyrovnávat, jo. No blbější čáry jsi nemohl vymyslet, teda to ti jako můžu říct rovnou. No nic, tak se jde vzít tady ten se docela osvědčil, ne docela, ten se taky osvědčil s tou s tou naklápějící tou lopatou. Takhle koukám po okolí, si náhodou neuvidím zas něco, co by se mi hodilo. Ale není nic jiného.
Co? Jo. No, teď jsem to teda vzal za ten správný konec. Já koukám, kam to postavit, protože... Nemá chrovina, co? Obdobník a já ho nevyjedu, ty krávy. To ne, ne, že ne. A na couváka, jo. No. Tohle to se mi líbí na téhle hře. Začínají být docela zajímavý dvě hry. Tohle z toho, kde nevjedu v obyčejný obdobník, a pak vodko, kde netrefím houfnicí na 2 metry tank. Ale tady to zase udělám, tak jak jsem to udělal minule, s tím, že to tady navštívím. Teoreticky by se to tam mělo všechno vejít, ne? Na to staveniště, co? Hele, mám to tady vyskládaný. Jako u Picassa. A teďka kam s tímhle drobečkem? Tam to tady nevyhotám. No, zkusím to, jestli to vyjde aspoň řád. Jo. Ano. Super. Co by člověk čekal od mašiny s 6 nápravama? No, že prostě dotkne se packa hlíny a já budu stát?
tady rozložím a zjistím, že mi budou vadit větve, protože větve jsou made in beton. Tady to už je jasný. Já doufám, že na tuhle stranu. Tady zase ta skurvená lampa. Ty vole, ale mámo, ne, ty vole. Tady mě vadí lampička zase, no. Tak když to takhle tady... Hele, to by mohlo vyjít, ne? Teď. To trošku zvedne, jak by to mohlo vyjít. Sakra, Stárku, to jsou věci na starým dělidle. Počkej, ale ještě tě zkusím na tuhle stranu. Jo, tady tohle nepovolí. To si jako dělá srandu? Ta lampa mě drží ještě teď, ale... Začíná mě to bavit. Začíná mě to vážně bavit. Nic, tak já tady popojedu s Bulldogem. Tady jsou zase krabice, s těma krabicema určitě nepřijedu. Jo, takže to je jasný, to je taky nic. Ty vole. No, ten, kdo dělal tu vegetaci, tak ten by měl být nominovaný na Nobelovu cenu. Určitě by ji vyhrál. Ale já to si říkám, děláš prdel, já si tady odteď fakt ne. Já se tady nehnu zase. Tak jo, no. Za chvilku mi začne blikat obrazovka a bude to akorát na epileptický záchvat. Nic, tak já to vezmu. Tady se nějak postavím. Tady zasnu taky lampy, vole, skoro. Píku. Kukuřice. Zkusím takhle. Doufám, no tak každopádně na druhou stranu dosáhnu, když se celý to vyroluje. Tu křáči mi doufám nebude vadit. A lampa... Kaž, sichr je sichr, lampa taky ne. Jako můžu tady postavit tady tenhle ten stožárový jeřáb, jenomže s tím mě to nejde zkrátka. Tady na tomhle tom, tu mám sice taky rozhoupaný,
jako paint jobra v gatích, ale přeci jenom mi to s tím jde rychleji. No, 5 minut ustávám na stavbě a člověk je hned naštvaný, jak to všechno funguje. Nemůže si vybrat pozici podle svýho uvážení. No, ta vegetace, ty stromy, to je fakt jako úžasný, no, stromky. Jo, fouká vítr, vlní se to jako svině, ale jakmile se to, tak to je beton hadr. Tenhle ten malý oblouček, to bych mohl zkusit tím, že jo, košem. Tak, ano, pobochej to tady všechno.
Ono mě to vážně donutí ještě na ten střed. To je normálně spoura tohle. Zjistili, že už to asi psychicky nedávám. Tak to radši ukončili. No, uvidím, až se setmí, jestli tady něco bude vidět. Doufám, jestli tady není to sběratelský kladívko.
No. A nebo to bude tím, že je pondělí. Tak dneska je fakt dobrý den. Hákem cinknu do toho a ono se to položí. Mohl bys to vzít? Děkuju. No a plácni to tam. Tam? Tam jako nejde, nebo co? Ne? Ještě jsem se toho nedotkal, už to leží. Ty vole, no mám, rozsvíč. Člověk neřekl, jaká je to tlaková vlna při otáčení toho ramene. Drc, drc, tak se tam drcni ty. Mě v tom brání. Krátký lano.
Já už jsem vymotal celou cívku v tomhle případě. Všichni by to bylo dobrý, kdyby motal na tu správnou stranu. Ty vole. Ještě přijde se schodama, no ty. No ne, ne, ne. Ale já se tady teďka takhle vysunu. Není tady nic vidět. No to se ještě dneska podařilo. Šel jsem si leštit podložku pod myš. A jak jsem se oháněl utěrkou takovou na to, tak jsem jebnul do bedinky. No ona se mi ta svíňa schovala pod stůl. No a samozřejmě, že nespadla ta bedinka. Nebo nebyla ta. Nebylo to ta bedínka taková, že tam nebylo nic, jenom prostě kabel a repráky. A ona mi spadla zrovna ta bedínka s ovládáním, že jo, takže... A tady to jde na, jako kam, to jde na druhou stranu, jo. Ty vole. To si dělají cecky dneska, dneska to je fakt úžasný. Takže teďka položím jeden schod tady a další půjde na druhou stranu, jo? Jak u Bulharu. Dneska už čekám, že ještě hajzel na mě spadne. Video by mělo být nahraný, to by mě tady nemělo překážet, nebo ne? Ještě 9 minut. Jestli to není tady tím, že ještě nahrávám video.
to dneska dostává ve svý snaprdel ta BDNka hrací. Ale tady jako těžce nepobírám, proč se nemohla postavit jedna strana celá. No. Pak přijít na druhou stranu. Já jsem takový decentní cholerik, ale potom po dnešku asi budu ještě větší cholerik. Ale co mě potěšilo, byl ten začátek, že stačilo dvakrát bulldogem répnout a bylo 100%. To vypadalo to děsivě, že tam strávím soudnej den, ale ono ne, tentokrát. Ale za to zbytek se mnou tady dobře cvičí, no. Ještě mi to píše poznámky. Ty si strč, víš kam ty, ořechu. Kávička. Thank you.
Tak, a co jsi teď vymyslel, co? No tak to by šlo. To by šlo, protože to je široký. Tam se trefím i s tímto oné bazmekem. Jo. Dneska to vypadá, že se asi vystačím s košem. Takže je pěkně pobouchat, aby vyzkoušet pevnost. To třeba. A hrň to tam pod... Tak ne, no, tak. A hrň to tam pod tlakem. No zase takhle ne, jsem myslel jako, že ten, že toho naděláš víc jak 4%. Tak nic, tak slez teda, no. Aha. Přitom zase fauna. To nedáš ani jako 15%, jo? Což teda přijde, jo. Když člověk něco našteluje, tak je to prázdný. Hmm. Mohl by si se zastavit trošku dřív než to. Nebo zastavit hned, jak tě vypnu, ty. Začoure, jo. Proč? Tak kam to bude žázet? No je to UFOs. To nemáte tady nějakou díru, neteče to do té řeky tady, ty vole.
cigarettes. Víte, minule se to máchal v tom betonu. A teďka ten beton, co se tam na to nalepil a stvrdnul, tak teď z toho opadá. Jo, tak přesně tohle jsem chtěl. Já jsem to chtěl otočit. A beton, ten už bych měl mít ve slevě, ne? Kde to je? Palety... Jo, beton už je ve slevě. Tady jsem ještě vůbec nevozil písek. Asfalt se ještě nedodělal, jenom 32. Písek 44. 9 z 10. No. Doručte a rozsypte zeminu. Takže to nechám takhle upnutý a jdu
pro zeminu. Koukám zemina. Zemina se ztrácí. Štěrk mi na té bedně vydržel. Tady bylo ty zeminy. Takhle vedí pokap. Počkej, proč tam? Aha, tady dolů neskočím. Skočím. To prvně ukazovalo tam za baráky. Abych to měl složitější, že? Drec? Ano, teď to nevyskočí. Jedno dresnutí, jak se to srovná? Jedno trestnutí a srovnalo se to jako lidi v harmonice, v autobuse. Tam bylo málo místa, když se rozjel, půjď se zabrzdil, a ne tam bylo místa.
teda nic nevykládám. Co to tady zase na mě zkoušíš? Aha, já jsem na druhé straně. Já si říkám, že mi to nějak nesedí teďka. Jak už vidím, já tady budu skládat zase ty. Jedna strana, dva panely. Pak přijde další strana, tam bude jeden panel. Čudo. Aha, no zase. No klávesu zmáčknutou. Dneska je den, že je nejlepší se na všechno vyprdnout, zalít do brlohu a doufám, že se ani v tom brlohu nic nepodělá. Jako třeba, že by s ním vypadnul. No, tak já si myslím, že tohle co si nechám na příště. Takže já se loučím a příště zase tady na tom šíleným parku. Takže čus, bus, autobus.